vás vtipná posádka ve složení Luboš Nejedlý a Marcela Brošková chtěli pobavit hned na začátku. Tak jak si to mnoho jezdců přeje, aby bavili diváky okolo tratě? Možná vás bude zajímat, že tahle posádka je tuhle. Krbu zády, ale. Se startovým číslem 137 s posádkou Luboš Nejedlý a Marcela Trošková, kteří v rally Česká droga rally pravidelnosti obsadili krásné čtvrté místo. Gratulujeme, vidíte, že trpělivost přináší nejenom růže, ale také vůzy se startovým číslem 137. To bylo Luboš Nejedlý a Marcela Trošková, kteří startovali na voze Ford a získali krásné čtvrté místo. A to je, vážení a milí, podle mých informací všechno čtvrté.